OK, takže čo si krusik lidi, zdraví vás Kaspiok z hry Siriusem, mé srdcovky, to už jsem říkal milionkrát, no nic, vrhneme se rovnou na to, nebudeme zdržovat. Minule jsme skončili v tom secret levelu, v úvozovkách secret levelu, ne, to jsem nechtěl, vykloudy, tady Moon Mountains, nebo je Měsíční hory, v překladu jsou to Měsíční hory. Tohle jsem si minule nevšiml, takže to střelíme dřív. Bookers. Tak jo, jdeme. Zdá se mi to, jo, počkat, tohle vlastně. Teď zapomínám, že to není HDčko, ale podle mě to strašně řve. Omlouvám se, mě to strašně řve, já to trochu zeslabím. Tak jo, jdeme na to. Kabumec. Dobře, pokračujeme, nebudem sráči. Jdeme, pokusím se co nejméně mlčet. Krom nějakých, tamhle těch, to je blbec. Jo, tamhle je náš kamarád z minulého dílu. S tím jsme se seznámili, to má ty naváděný. Do piče, vy sračky, odpalte. Tak, ty umři. A na tebe pošlu rakety, protože už mě to jebe. Jedna, druhá, do piče, už umři. Kurva, to mě, kurva. Teď se mi zaseklo klávesa, teď jsem malem zebu. Dobře, F6. Kostrounek, mrtvej, kostrounek mrtvej, není mrtvej, kostrounek mrtvej, Vidíte, já jsem chtěl přebít a jak mám na Rku to skakání, já říkám, že se mi to jedno kurva vymstí. Tak sebereme teda patrony. Lagy. Harpie, nový nepřátel. A slyšíte to? Oni zpívají. To je docela vtipný. A teď. Pipi. Tak. Skinitan Witch harpie. Prostě nějaký skinitanský harpie. Celkem pěkný kozy. Taková B+. Kecám tak C-. Dobře, zbraně, magické projektily a drápy. To je když jsou na zemi. Ano, oni se dají sečelit na zem, že jim prostě přestanou lítat, ale už nevím, jak se to dělá. Ale věřím, že se nám to... Vidíte tu gravitaci tady? A naši minulí žabáci, milovaný, který já úplně teda miluju, strašně úplně miluju. A doufám, že s náma budou celou hru. Nebudou. Tak, umři. Vím trochu plýtování raket, ale tak who cares. Tak, tady je secret. Tam je ta lékárka, když si tak všimnete. Tohle seberem. Dobře, nevím, mám se na ně vysrat. Ale jo, sedu na něj. Tak jo, F6. Jebu tě! Teď se takhle schováme krásně pod něj. A on to dokáže zažít. Tak to akorát nasolíme. Mrtvola. Tak jo, jdeme. Rodičů jsem už naštěstí řekl, že jdu natáčet, takže v pohodě. Tak jo, vezmeme bulety. Jo, tyhle ty sračky, to známe. Co na ně vezmeme? Aha, oni jsou ještě zezadu. To jsou docela mrtky, tak jo. Když tam tady nabízejí ty rakety, tak proč to nevyužít? Trochu nám sebrali života, tak to není podstatný. Tak jo, jdeme. Umři. Do piči, umři oba, dobrý. Vezmeme to víc nebezpečnou? Jo. To je to víc nebezpečný. Takhle podplazíme. A je to secret. Teď zase podplazíme, bezpečnější. Jdeme. Raketky, umřeš. Dobrý. Mně se líbí, jak prostě ta voda, prostě ani jednu kulku nezastaví ta voda. Což by si myslím, že v reálu by to
je secret další, který znám teda. Tak jdeme. Slyšíme zase naše milované happy. Jo ty hajzle. Haha, neumí aimovat. Tvej. Uběhneme tady jedno kolo a pak skočíme dolů. Nebo to sereme, uděláme to hned. Já to oběhnu a skočím dolů. Jo, jdeme a jíbat. Počkej, co tam je? To jsou životy a papučnice. Jsme dole. Musím to tady nějak kolektit. Hajzl. Mrtvej. Vidíte to? To vypadá trochu jak mech. A tady vidíme, jak je to rozpojený. Nevím, kam nás to zavede, když tam spadneme, ale nejspíš umřem. Pardon. Poslední dobou v téhle hře se nějak zasekávají čudlíky a lookers. Vezmeme raketky. A tady je tady ta svině. Tady vidíme secret. Secret cave. Prosvětlíme. Světlo, já to dělám kvůli světlu, to je jediná věc. No a teď jdeme domů. Nejdem? OK. Nás to pustí? Jebat! Jebat! Ještě toho není konec, ale je to těsně za koncem. Teď jsme tady. Si to tady aspoň vyzbíráme. Rachytle máme skoro plný, tak je vyzbíráme úplná. Patrony, no pár nám je chybí, tak seberem. A štíty nepotřebujeme. A plaveme nahoru. Taky se mi líbí, že všechny zbraně, i ty, co jsou na střelný prach, tak prostě to. A jsme u konce. Blízko konce téhle mapy. Je hajzla, udělám s tebe cihly. Tohle jsou prostě cihly, to nejsou kusy masa, to jsou cihly. Tak a teď bacha. Jo, jsem se dal, myslím, taky skočit, ale myslím, že vás to tak či tak zabije. Tak jo, my jdeme. Jo, počet on byl vepředu, OK. Měli jsme v minulých, že to snad? Myslím, že jo, ale tak co? Můžeme mu to naložit. Páni, kolik ubíráte dny, už se můžeme podívat. No slušný rány, jako, myslím, že by ho klidně, jako, že ho tím klidně zabijem. Když se budu trefovat a on nás nezabije. Jo, tak nás dokáže taky zabít, pardon. No, za to by měl být posraný achievement, protože nám sebral skoro všechny životy. Dobře, jsem magor, tak to přiznávám, ale aspoň nějaký životy nám to vrátí. No a vlastně to, kdybychom jeli, kdybychom šli normální cestou. Vlastně, kdybychom šli normální cestou v téhle, tak bychom se ocitli tady a ne tady. Sem bychom se potom už nikdy nedostali. Tak jo, teď půjdeme sem, pak do Dun, pak sem, Sirius sem. No a vlastně půjdeme sem a odsaď sem a odsaď sem. Ano, já si to prostě musím prodloužit. Nic, jakož mám dobrou náladu, tak s váma natočím i tuhle mapu. Tady jsem taky pár secretů. Jak špulí tu prdel na tu zeď. No a když se tak všimneme, tak tady je pičo vidět, ale je to secret. A vypadá to úplně nádherně. Úplně nádherně, říkejte, že byste tady nechtěli spát nejradši. Kdyby tady nebyla taková kosa, tak bych tady klidně i spal. Tak jo, jdeme. Oficiálně jsme ve vodě, hlavou. A když se tak všimneme, hlavu máme to, ale ve first person. Tohle má být dle všeho z tohohle pohledu se to má hrát, ale já nevím, pro mě je lepší ten 3D pohled. Teda, jak to je, first person. I když, můžeme to zkusit ten nalevo.
Když tak napište, jestli se vám líbí víc tenhle 3D, takže ze třetí osoby, anebo first person, takže z první osoby. Ale není to tak špatný. Ty hajzla. No a hrdby jsou nám na blízku. Tak pojďte vy, píče. Já to budu rád, protože mě se to takhle strašně. Tak, teď se mi takhle sestřela, ona takhle do mě bude mlátit. Uděláme z tebe cihlu. Nebo to z tebe udělá ten posraný robot. Pomož bráchovi. Hej, ale do mě střílej. Jebuď. A zase jsem zapomněl mluvit, bože, já jsem piča. No víte. Vlastně nevíte, ale víte. To nedává absolutní smysl, ale vůbec. Tak jo, seberem tohle. Odkaď. Myslím, že jsou z ní už jenom cihly. A že se nepřežije. Takový summoner, kostlivců. Dobrý. Dobrý, jdeme. Tak, teď získáme minomet a rotačák. Ano, vím, kde se tady získat rotačák, i když ho máme získat v nejvíc pozdější fázi. Celkem dost pozdější. Tak, rotačák je tamhle. Problém je, jak se tam dostat? No, je to jednoduchý. Tady máme ten minomet. Tohle rozbijem. Já tam rozbijem aj ty šutry. Tak, tady ty rozhrávky to metujeme, uděláme ty sračky. Tak, dobrý, budou z vás jenom kosti pro mýho psa. Jdeme, střílej. Dobrý je v téhle zemi trochu zkušenosti s hraním, abyste jako věděli, co a kde mačkat a v jakou chvíli. To tady seberem všechno. Teď seberem aj ty jedno healthy. No, tak na téhle soše, tady, přesně tady, bude jumper. Problém je, musíme si vybrat správnou cestu. Což je tahle. Dle všeho je to secret. Není. Odkud to na nás skáče do píči? Asi nezhora. No nic, někdy tady je čudlík. Nebo ne? Nevím, myslím, že to někde je čudlík. Myslel jsem, že to je čudlík. V prdeli, jak nic nevidíme. Ne. Dobře, myslím, že už to tam je, ale nejsem si jistý. Jo, už to je. Fuck you! No, máme minigun. Hej, já mám taky mini! Víte, že to jsou gumový. Proto je to tak na píču. Tak se ho prohlídnem. Náš minigun. Vypadá úplně krásně. Ale z prvního pohledu vypadá, kdyby byl gumový. A tady máme ten náš granátomet. Ale neříkejte, že to, co je kolem, vypadá, že je to gumový. Jo, střílí prakticky okamžitě. A mně se líbí, že když vám dojde munice, tak s ním furt můžete točit a z něho se chvilku hulí. Když jste s ním chvilku stříleli. Myslím, že je to mrtvý. Jim.
Počkat, vy nejste Jim. Strašně skrytej. Tady bude ten boj. Taky vezmeme rakety. A v HDčku, ne. Jo, v HDčku by tady byli ještě nepřátelé. A vlastně teď tady bude to na tady těch posraných žabáků, ale nikomu pusu dávat nebudu, protože nejsem ženská. Většinou stačí, abyste si je takhle nashromáždili a pokusíte, aby vás nedohonili, ale to většinou nejde. A pak vlastně, jak je taková horda, vystřelit pár raket a víte, kolik to nahoře bere. A nebo prostě vzít brokovnici a fuck you. A použijem rotočák. A čo trochu užijem. Ale jak ty náboje úplně z toho lítají do všech směrů. Wow. Ale nikdy nedopadají, to je trochu smutný. Tak jo, počkáme, jestli tady zase trochu nespavnujou. Asi jo, že to furt spavnujou. Jo, tady ten spavnuje bonusy. Tak když už jsme za půlkou plus minus. V té hře se to nedá očasovat. Zase mi to nebojí, v čem dal mít. Tak tady nemůžeme použít brokovnici, ne? No nevím, budu používat tuhle nebo tuhle? Tak ten mi přijde, že má trochu lepší rozptyl a že jde aspoň hodou na bojích, takže aspoň budeme moc hrát. Ale nevím. No, berem to tam snem. A káva, bunga! Vlastně nepomůžete dělat tohle. Úplně v pohodě můžete dělat tohle. A vlastně už se tam nedostanu, protože vím. Vlastně když si takhle nějakou klikneme plus minus, jsme ji vlastně můžeme. Tak. To si chci vychutnat. Ty dvě. Nakazíte si. Pojď si je. Šťánka? Tak až půjdeme zpátky, tak na nás bude čekat překvapení. Ne, počkat, my tady vlastně zpátky nepůjdeme. Dobrý. Už jsem halucinogenní. Mám s vámi udělat ještě ty duny. Ty nejsou zase takové velké. Můžu ochtat vlastní medicínu. No, prosím, že se na to číst úplně zvedne. Ty robotům to teda tolik koupé není, ale... Better than not. Žaba! Piči! Tak pojď. Spavnuj! Jebot! Už můžem? Tak jo. Ha! Zas to zmrdí. Když si to nemůžeme poslat. A raketu? Ne? To jsou hajzlové. Tak jo, dáme. Škoda, že jsme tam teďka neviděli ty výbuchy. No, nevadí. OK, já se tady s váma loučím. Našli jsme tu skoro všechny sekrety, krom jednoho. Já se tady s váma loučím. A doufám, že jste si video zase užili a čusí krusí.